Dobrý den, je tady nedělesní další týden živě a Honza Sedlák. Dobrý den, čau. No ahoj, kde se tady bereš? Stavil jsem se, jsem hodný a jo. Stýskalo se mi. No paráda. Hele, když jsi tady, nechceš si střihnout úvod? Nechceš? Vyšel jsem ze cviku. Jo. No, mě už asi znáte, Kuba, jsem si dal pauzu, protože tady je Honza, že jo, ten má vždycky přednost. A my spolu navážeme na téma, které jsme probírali, když tady byl minule, což nevím, jestli si vzpomeneme a už vůbec ne, jestli si vzpomenou lidi, ale to nevadí, o to větší to bude překvapení. No a potom se trošku vrhneme do tvého aktuálního oboru. Ano. Jo, tak jdeme na to. Ty jsi tu byl naposled, už je to 2 roky. Pamatuješ si, o čem jsme se bavili minule? Nepamatuju, ale ty jsi mi řekl, že jsme se bavili o Nokia a Windows Phone. Ano, tenkrát totiž Nokia v podstatě šla do té velké změny, nasadila všude Windows Phone, byl nějaký oznámení nových produktů a všechno kolem toho začalo, že jo? A to se právě perfektně hodí tohle téma, protože teď, kde je Nokia, že jo? To je paráda, že... Je v Redmondu. Ano, no během té dvouleté přestávky, co jsi tady nebyl, tak se staly takovýhle věci, že jo? Jsme se tenkrát nepouštěli do nějakých velkých predikcí, co si tak pamatuju, nicméně Nokia teďka tak nějak vypadá, že se jí ten tehdejší dost sporný plán začíná jakž takž vyplácet, začíná se to obracet, teď tady mám čerstvé číslo z léta, že prodala 7,4 milionu Lumí za kvartál, jestli se nepletu. A tak už ty čísla začínají být jakž takž takové zajímavější. Ono je ale dobrý podotknout, že to jsou samozřejmě čísla, především se týkají Evropy a podobných zemí, nikoliv Spojených států, kde Nokia nikdo nikdy moc nekupoval. No. Takže je to pořád spíš takový ten starý kontinent. A je to samozřejmě daný i tím, že ta Nokia tady vždycky působila a vždycky byla silná v Evropě. Ale teď už je ve spárech Microsoftu, koupili Microsoft, myslíš, že se to teď změní teda v té Americe? Ne. Protože no, to nezmění, jako, jak by se to změnilo? Hele, respektive se to může změnit tak, že teď se Nokia nebude jmenovat už za rok Nokia, ale Lumia, bude to Microsoft Lumia. Tak to je jako asi to nejhorší, co by Microsoft mohl udělat, protože on tu svoji značku Microsoft spěch všude dává Windows, všude ty okna, pořád lpí na těch svých brandech a lidi už jako neberou ten brand jako dobrý nebo silnej. Myslíš, že ani v Americe teď třeba, když jako má docela úspěch s Bingem, kterému jako vzrůstá, nebo jako nemůžeš popřít, že mu nevzrůstá podíl, ale že? Ale já tím klidně vzrůstá. Jako ten brand sám o sobě, Microsoft, proto i protože proběhl ten rebranding, nový logo, všechno je teď jiný, hezký, se to snaží spojit, ale je to prostě Microsoft. No. A jako Nokia je mnohem víc taková, jako ještě to není prostě Microsoft. A já si nemyslím, že by byl moudrý krok to přejmenovat. No, Microsoft je Lumia. No, ale ono to tak dopadne, protože tam to myslím mají, nemyslím, že za rok mají, myslím na 4 nebo na 5 let právo používat teda tu značku, ale jako... Proč by to Microsoft zase jinak dělal, než kdyby si věřil, že mu to k něčemu bude, že jo? Protože jsi natolik skeptik, jakože Microsoft a telefony v procesu, nebo Windows Phone v Americe, jakože stále tak nějak bez jasné budoucnosti. Já si myslím, že Microsoft jako to by musel narvat do toho strašný prachy a změnit do ví co, aby uspěl v Americe. No což... Kde prostě vládnou úplně jiný značky. On pořád musí tu Evropu tlačit, možná tu Asii. Proto i mimochodem vydal teď ty 6-palcový bestie v obří, protože to frčí v Koreji a v Číně a prostě v Asii. Tam všichni nosí takovýhle plácačky. No tak to ještě vyvíjela Nokia. Je pravda, že podle těch zákulisních drbů to už jako bylo pod spáry Microsoftu. No jasně. A tohle je prostě 6-palcová bestie, důkaz toho, že Microsoft nebo i Nokia dřív prostě chtějí do Číny a to. A Amerika fakt není pro Microsoft, nebo teda respektive Nokia nic, co by jako v brzký době nějakým způsobem dotáhla. Ale co u nás, člověče, tak tady je teda, řekněme, ten evropský trh, kde Nokia má silný jméno. Měl tady hodně silný podíl a teď teda přijde najednou Microsoft Lumia, tyjo. Co myslíš, že to udělá? No, jako když tady Microsoft v podstatě taky není žádný úplně mega love brand. Není, jako, není. Jo, to... je pravda, že tady prostě je ta Nokia známa. Pokud Microsoft, dejme tomu, po 3 letech tu značku ztratí, tak bude muset jako doufat, že lidi mezi tím jako přijmou celý ten koncept Lumia a Windows Phone za svůj. Jo? Že už nebudou to rozeznávat jenom jako jdu si koupit Nokia, ale jdu si koupit tady to s těma kostičkama. No. A to je jako jediná jeho naděje, tak jako...
No, vidíme, no, tam jsou první teďka zase střípky nějakých nadějí na kvalitnější aplikace, zase se tam nějaké objevily nové, no, tak jde to se pomalu. Instagram, no. A který je v fázi beta, že tam nejde zachytit Waze, fotka. No, a takhle, no, je to jako... jsou tam vidět aspoň ty snahy, ale jde to strašně pomalu. Je? Proto už jsme se tady bavili s Kubou nedávno, že opravdu na rozdíl třeba od startu Google, to Microsoftu jde velice pomalu na té mobilní platformě. Microsoft by se měl naučit jednu věc, začít jako přestat dělat ty dlouhý vývojový cykly a chrlit Google. Prostě chrlit aktualizace ke všemu a přestat vydávat software jednu za x jako generací, že jo. Když dřív IEčko, jak totálně si zabil IEčko tím, že nevydával verze. Ano. A teď už to výrazně zrychluje i Windows 8 a 8.1 už je výrazně někde jinde. Ale to by měl dělat ze vším. Chrlit. A prostě ten, jako tenhle vývoj a ne furt jako jo, času. Jo. A že tady je vidět ta změna, že jo? Takže tohle by se teoreticky mělo promítnout i do té mobilní branže. Že pořád je to Microsoft. Že? Pořád je to Microsoft, ale zase, že jo, Microsoft, který se snaží změnit ksicht. A to teda nejenom teda na svých produktech, který teda tady se inovujou, že jo, a všechno je to rychlejší, ale i co se týče člověka v čele, že? Kdo myslí, že to vyfasuje nakonec? Já neumím říct jméno, protože my samozřejmě jsou nějaký líky toho, mezi kým se board jako rozhoduje, všechno může být taky nakonec jinak, ale osobně si myslím já, že to žádná velká změna nebude. Protože já si myslím jako z víc důvodů, ale třeba jeden z hlavních je ten, že vem si, když tady pořád se mluví o Microsoftu jako o tom Windows a Windows Phone, tak Microsoft, kde on vidí tu budoucnost, je jeho cloud a servery, kde brutálně roste, tlačí, to je jedna věc. A druhá věc, že většinu věcí, přes 90% jeho revenue, jak to je česky, nějaký tržby, jde z partnerů. To není biznis, že přijde nějaký vizionář jako epický a celý Microsoft překope, to by se zhroutilo. On potřebuje si hýčkat ty partnery jako doposud, ten jejich tradiční kanál. A proto jako těžko jako si představit, že tam přijde úplně někdo jako zásadně jiný, než byl třeba Ballmer. No, no. A proč teda tím pádem jako je tady to odvolání Ballmera? Jako? No hele, je tam board, který o tomhle rozhoduje. A jako Ballmer jako asi nebyl odvolaný, on byl jako, myslíš, že teda odešel jako zcela dobrovolně a sám, no, protože by potom tamhle... Dobrovolně, to je otázka. On chtěl jít až jeho děti vystudujou, co jsem tak vyčet. To ještě dávno nebude. Ale víš ty poslední změny. Microsoft celou restrukturalizaci, board ho tlačí k tomu, aby z toho udělal Apple. Aby udělal integraci, víš ty, jak teďka překopali veškeré ty divize. Oni z toho chtějí mít seamless firmu, tu bezešvou, prostě Apple služby, všechno krásně, aby to bylo prostě, aby to šlo rychleji vydát na trh a spolupracovalo to. No Ballmer to začal dělat, jenže ta firma... Jako špatně, jo? Nebo... Ne, Ballmer se snažil o to začít dělat, ale jeho problém je, že to jako musí přesvědčit ten moloch, ten obří Microsoft, ne. Plus ten obří ekosystém partnerů. Musí přesvědčit, že to myslí vážně a tak dále. A on z toho byl prostě unavený, že jo? On z toho byl jako celý zničený. A to, když jste, teď byl, myslím, výborný rozhovor ve Wall Street Journal, kde tohle popisoval, že prostě ho board tlačil k tomuhle a on to dělal, ale úplně asi se to míjí úplně efektem. Microsoft tak, je pevnost, kde se dějou věci pomalu. No každopádně to chce teda novýho šéfa, ale který bude tím pádem energičtější, nebo jak to říct, a ráznější a tím pádem nějaký razantnější změny tam teda budou být jako vnitřní, ale tak to chce tím pádem ne někoho, jako kdyby, jak ty říkáš, že to bude v zajetých kolejích, ale opravdu nějakou jako osobnost, která teda určitě bude moct takhle chce, buchnout. Jako chce to. Chce to změnu k čerstvosti, ale nemůže to být radikální. Microsoft je pořád obří dojná kráva. To jsou pořád jako miliardy. To je, a každý kvartál to roste. To je krásný. Microsoft je jistota. Jenže Microsoft ztrácí tržní pozice, hlavně to Windows a telefony a tak, zejména z toho důvodu, že on si tu pevnost prostě brání. Jeho taktika je defense. On se obrní na tom svým ostrůvku jménem Redmond a všechno jen odráží. Co, no. Snaží se jenom na to nějak pak jako občas zareagovat, že jo? Ale všechno jen odráží a tam jako když se mluví občas s lidmi Microsoftu, tak oni říkají, jako tam si přinís iPhone ve dobách ještě dřívějších. No to bylo jako, to bylo strašný, že jo? To Microsoft prostě vidí rudě a vidí jen ten svůj Windows Phone, že jo? A není otevřený k tomuhle, k týmhle věcem. A takovýho člověka, kdyby přišel a trošku otevře jako se tomu světu víc, tak určitě to chce. Ballmer nechal zabít hromadu projektů R&D, který byly skvělý,
který by dneska úplně možná trh vypadal jinak, ale nechtěl si ještě parazitovat na současném biznise. On třeba Google Apps, jak je dneska, nějaký kvalitní Office webovej se vyvíjel už jako strašně dávno. Microsoft s tím mohl jít ven, mohlo to být super kvalitní, mohlo to vypadat jinak. Ballmer řekl ne, bude nám to parazitovat naše revenue z tradičního Office a ne. A takových případů je tam strašně moc. Když měli ten, jestli si pamatuješ, ten prototyp toho tabletu odírací, to taky zabili, protože by to parazitovalo PCčka. No, Microsoft tak teďka brání... to parazituje iPad od Apple, že jo? Ale Microsoft si takhle brání ten hrad a je to. Na druhou stranu, ty teďka právě říkal, že chce Microsoft evidentně nějakého šéfa, který teda tu firmu pospojí a pospojuje uvnitř, tak jak to funguje u Apple, na druhé stranu otevře, ale když teda si vezmeme teda Apple a fungování té firmy, tak ten je teda podle mě uzavřený a odpinkávající veškeré tlaky zevnitř ještě více. No jenže Apple, je to ještě prostě nechme stranou Apple a jeho budoucnost, to nevíme. Ale Apple doteďka měl toho jako ten drive, toho vizionáře, který ten trh tvořil. Microsoft měl vědomitý historický pozice a i třeba díky třeba silný pozici Windows a tak on pronik na ten trh serverů, kde teď jako má tu budoucnost, protože si to vydobil díky tomu, že měl desktopy a začal dělat servery a tak. No, takže Microsoft to měl fakt jako historicky. No, spekuluje se o mnoha jménech, teď poslední dobou nejvíc o tom šéfovi Fordu, že jo, ale je fakt, že taky ve hře zůstává Elops prostě. Že jo? No a tam to, jsem zvědavý, jak to fakt dopadne. To je velmi oblíbená postavička, hlavně třeba na Twitteru a tak. To, co se povedlo tam ty Noky. Nicméně, co by si myslíš, že by udělalo třeba, kdyby tam fakt přišel někdo inovativní a dělal s firmou takový psí kusy, jako třeba dělá Marissa Mayer v Yahoo? Marissa Mayer nedělá psí kusy. No. Nebo respektive... Dělá, řekněme, razantní změny. Ano, tak. Ona mění firmní kulturu. No. Ano. A no což by podle mě Microsoftu taky prospělo. To je o tom, co se tady bavíme. Ano. Ano, jo, přesně to je ten člověk, jak jsem říkal, kvího něco by to chtělo, ale nesmí jako zničit dosavadní jako ty pilíře toho Microsoftu, ze kterého tečou prachy. Protože jakmile ti začnu, zrušíš ty biznisy, které fungují, třeba za účelem dlouhodobého jako vize, jenže máš tady akcionáře, který začnou řvát, dělat tlak a odvolejte je. A vy vizionáři, teda akcionáři, nejsou vizionáři, ty vidí ty svý kvartální číslička a jako, jako nějaký vysděl, vyspočel, děl z burzy. Děl už jako toho měl plný zuby. Že? No, takže no, to není úplně tak jednoduchý. No. A důležité je si taky uvědomit, že board Microsoftu, to představenstvo, jsou starý páprdové, který žijou, ty nežijou v době cloudu nebo respektive toho, co se děje dneska. No. Mobile a social a všechno. No, tak ti žijou, oni žijou v době jako IBM jako, PC, že jo. A hlavně tady koukají na asi... Samozřejmě, na dividendu a na stabilní výnosy, no, tak jasně. No jo, no, Microsoftem a Dellem budeme pokračovat i po pauzičce. Máme tady nové znělky od té doby, co tady nebyl. Skvělý, to vidíš to, jo. Super. A to se pustíme někam do oblak. Ty jsi tady říkal, že Microsoft se vlastně, že jo, pouští do cloudu, už to víme všichni, že jo. Co udělal Dell, to taky asi už víme, že jo, odešel z burzy, aby se mohl nějak inovovat a jít do těch transformovat a jeho cílem je co? No zase datový centra. Datový centra, cloudy a všichni jdou do cloudu, že jo. Ty tady, to je v podstatě teď to je jedno z tvých hlavních témat, píšeš o tom na Connect.cz, což je jo, náš taková i divizní web, nebo jak bych to mohl nazvat, nebo ne, a je 15. A co se týče tadyto oboru, tam je několik obřích hráčů, že jo, kteří si ten trh rozdělují a i tam stále každý se snaží urvat co nejvíc a teď jsou tam právě ty tlaky na inovace, že i dřív třeba okrajovější hráči se do toho tlačí naplno. Že jo. Co je tam teď za největší firmy? Kdo je tam taková no, jako jednička? Já bych ještě možná dokej menší úvod, protože oni pořád lidi jako cloud, když vidíš, ježíš, co to zase je, furt s tím neotravujte. No. Já bych ale do toho vnesl trošku jako pohledu nějakého kontextu. To bude jenom dobře. No. Cloud jako samozřejmě, že to má tisíc různých významů a každá firma si tím pojmenuje, co zrovna potřebuje. O tom žádná. Berte to jako nějaké pojmenování něčeho, protože je blbost vypisovat. Je to software, který běží nad těma virtualizovanýma serverama, aby se do toho nemuseli ty servery složitě instalovat. To je prostě cloud. To je ono.
Já jsem teď trošku zapomněl, co jsem chtěl, ale já si na to hned vzpomenu. No v podstatě nějak uvést obecně ten jako jo, cloud. Proč je důležitý? Proč je tohle důležitý? Vemte si, že třeba tyhle všechny vaše BlackBerry samozřejmě, pak ještě BlackBerry, pak možná někdy nějaký iPhone a tak. Tyhle ty chytrý telefony a tablety a všechny tyhle mobilní věci. Na každý asi 10 prodaných mobilních placek připadá jeden prodaný jako žiletka do serveru. No. Jako server, jako server, že? Takže tohle všechno je propojený jako se serverama, s datama, se vším. Takže váš iPhone nebo Android by nikdy nežil bez cloudu. Ano. No. Jo, žádná aplikace, všechny aplikace komunikují s nějakým způsobem s cloudem. Proto je důležitý sledovat cloud dění, protože pokud v budoucnu třeba chcete být vývojáři, nebo jste vývojáři, nebo jste IT manažeři, nebo budete admini, nebo všechno, všechno jednou, dřív nebo později bude s nějakým cloudem souviset. No jasně, no, ono se tomu teď takhle jako říká, ale ono je to v podstatě, že jo, jenom jako kdyby zesíťovaný všechno a s tím, že data leží v na tom všem, jako já nechci říkat jenom internet, v podstatě je to jako na internetu závislý, ale v podstatě jsou to na té sítě závislé jiné sítě a podobně, no, že jo? Je to prostě platforma, no. Která... Je to taky nový operační systém? No, v podstatě tak nějak víme už, o čem se bavíme. No. A teďka teda jde o to, kdo tady tomuhle světu vládne, který, což je vlastně svět budoucnosti, protože ať už to bude kdokoliv s čímkoliv, jako mobilním nebo s jakoukoliv službou novou, tak vždycky bude závislý v podstatě na těch technologiích na pozadí, na těch cloudových technologiích na pozadí. Což bude tím pádem to úplný jádro a proto se do toho všichni hrnou. Tak kdo tam teď vládne? No, to je to, jak jsem říkal, ono těch cloudů je jako 3 miliony. Ano, no tak řekněme. Ale jako samozřejmě... Firemní cloudy... Když to vezmeme třeba z pohledu infrastruktury, což je prostě to, že si pronajmete výpočetní výkon, což je to, že vy jako vývojáři si nemusíte kupovat server, aby vám tam běžely vaše Angry Birds, ale prostě si to pronajmete od Amazonu, že jo? Ano. Web services a tak. No tam jako samozřejmě Amazon, je tam i Google a Windows Azure, no. Tak jo. Tam jako ještě Rackspace, jsou i malí lokální hráči. Ano. A co se týče přímo firmních cloudů, co se týče jako kdyby firmního zázemí, včetně softwaru, jo? Protože samozřejmě dneska, když jako založíš firmu, respektive nejde o založení, ale jakákoliv firma, si myslím, že už je, každá zvažuje, jestli teda kupovat jako vlastní infrastrukturu, anebo se pouštět do cloudu, a řekl bych, že převazuje už ta druhá možnost. Ne nutně. Když zakládáš firmu, tak většinou jo, to si vem třeba Office 365, to je ten software v cloudu, to je nejrychleji rostoucí business Microsoftu. Jo, Google Apps se svojitně rozjíždí, Salesforce.com, což je v Česku ještě relativně neznámá firma, ale ty typické firmy jako SAP a Oracle a tyhle, co dělají ty firmní aplikace, ty jsou z nich úplně jako nešťastné, v Americe a v Asii. No tak tohle je v podstatě řešení pro malý střední firmy na rozjezd ideální, jakože. No, ale Salesforce třeba je už i pro velký. No tak to už. Ale je fakt prostě, že když máš nějaký ten enterprise firmu, že to je fakt jako mega firma, tisíce zaměstnanců. Tak ty samozřejmě si tam jako něco dají do cloudu, ale jako kritický třeba data operace furt běží u svýho ve svým datovým centru, ale opět nad tím staví svůj cloud, takový to privátní cloud. Čiže cloud je i ta technologie, která ti usnadňuje život jako s datovým centrem. No, prostě budeme mít všude datacentra, servery a takovéhle věci, ale tady je vidět, že třeba ti tradiční výrobci serverů a vůbec třeba síťové infrastruktury a podobně začínají mít trošičku bobky tady z této vize. No, ty jsi byl teďka na konferenci Cisco, tam byly jako že na pokraji nějaké revoluce a že... No. Že právě z toho mají strach, ale nějak přišli na to, jak to překonat. Jo, no ono to je takový to, že jako by to teoreticky může ohrozit hardwareový jako výrobce serverů a storage a všech těchto věcí, co jsou v datovém centru. I jeden důvod třeba je ten, že když si máš Google, Facebook a tak, ty si nekupujou žádný HP servery Dell, ty si staví svoje mašinky a nad tím svůj software. No přesně. No. A pokud jako jednou máme mít software z cloudu, tak samozřejmě je to dost drsný pro ty hráče. Na druhou stranu, pak jsou tady zase právě firemní potřeby a ty jako moc ke Google nechtějí a tak, takže furt je prostor pro ty hardware hráče. Co je ale pro ně jako třeba pro Cisco docela problém, je jsou softwarově jako definované sítě, když to tak nazvem. Tady v podstatě o to, že jak byla virtualizace serveru. Na jedné mašině zprovozníš přes VMware
10 serverů. Jasně. Tohle uděláš to samý se sítěma. Krabičky síťový jsou jen ta vrstva, která je tam nutná, ale už je jedno, jak tam napícháš ty kabely v podstatě a vytvoří se virtuální sítě jakoby na serveru. No. Parád. Což je pro Cisco trošku bolavý. No a vytvořili mašinku, která umí tohle se jako taky spouštět, jako je na to přizpůsobená, že je to zase pro velké firmy a jako telko operátory. No, budoucnost teda šílená, co? Tak, to bychom měli asi i ten cloudík. Co? No, to by bylo hrozně dlouho. Že jo, no já vím, že s tebou vždycky, když se člověk zakecá, tak je to potom takový horší kortají na tyhle ty témata. No, budete-li chtít informace přímo takhle s firem, jak to tak chodí, vypadá z různých takhle oborů, tak sledujte Honzu Sedláka. Kde? V pořadu? No, Connected. Connected, že jo? To není jen o firmách, o cloudech, je to o biznisu, v IT. No jasně, no. Tak o to kontextu trhu hodně. No, ano, prostě, ano. Až to tam tak zapadá. No, koho tam teďka budeš mít? A já nevím, kdy tohle budeme přesně vysílat, nicméně teď tam je velmi zajímavý host Michal Čupa, což je šéf českých radiokomunikací, což je jeden z hráčů, který je důležitý pro IT, fungování IT a všeho možného. A příště bude Jakub Nešetřil, což je šéf Apiary. No, velmi epický startup, který není ten startup. Vyhrál křišťálovou lupu. Vyhrál, no, a není to ten rádoby startup, je to opravdu rozjetá firma, která, zvlášť pokud jste vývojáři, tak by vám měla hodně co říct. Hodně zajímavé. Takže sledujte i dál, tady Honzu, který se snad za námi zase dříve než za 2 roky opět zastaví. A s vámi se tedy tímto rozloučím zase za týden, pravděpodobně s Kubou Číškem a se mnou, tak se mějte naschledanou. Ahoj.